Čau, čau, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem si s sebou přivedl hosta Danču. Ahoj. A jelikož Danča je závodník, závodnice v bikinách, správně říkám. Přesně tak. V bikinách, tak si teďka vyspovídáme Danču drobet jinak, než to bylo v minulých videích. A řekneme si něco, jak Danča prováděla, nebo jak vypadaly u ní první závody. A jaký z toho měla pocity, jak to na ní působilo a vlastně teďka se připravuje na druhý závody, teďka na podzim. Ano. Takže si něco povíme ještě o tom. Tak jo, tak jdeme na to. Tak jak už jsi mi říkala, tak jsi se minulý rok připravovala na svoje první závody. Ano. Tak mi popiš vlastně, jak ses k tomu dostala, že jsi začala připravovat na první závody a chtěla si začít závodit. No, bylo to takový jako, prostě to zkusím, protože jak každý kluk říká, bikina může být každá holka a... Přesně tak, tam jde hlavně v bikinách o to, když holka má dar od Boha, zbraný křivky, že jenom dosílí nějaký tukový vrstvy a může de facto hned přesně na závody. Přesně je to o tom. Bikina je hubená holka, která si stoupne na pódium a může závodit. Akorát, že to si myslí každá holka, ale bikina přece jenom jsou to tréninky 5x-6x týdně, hodinový kardio, moc nejíst a omezovat si tu stravu, no. Přesně tak, když se někdo docílí ty koneční fázové formy, tak musí pro to něco udělat, aby ten tak šel dolů. Samozřejmě, že když to jsou první závody, že to tělo ještě nemá člověk nějak podchycený, jak co reaguje, tak potom je to třeba těžší a náročnější i pro toho třeba trenéra, když někoho připravuje, tak taky on přesně úplně tak neví, ale i když ten trenér už má zkušenosti s jinýma lidma, takže zhruba, když se něco stane, tak už ví, co udělat a tak. Ale je to těžký vlastně nastavit tu správnou dietu, abych věděla, jestli mi vyhovují víc sacharidy nebo tuky, hlavně co na mě líp reaguje. Jasný. Teď už jsme to podchytili líp, takže samozřejmě přípravy vypadá taky jinak než minulý rok. A teda jsem víc spokojená než samozřejmě minulý rok. Jasně to chápu, proto se doporučuje třeba začít na rovnoměrných tukách a sacharidech a pak třeba, když tam jsou nějaký náznaky, že to, ty tuky jsou špatně, to se nějak projeví, sacharidy jsou špatně se projeví, tak se to tam potom může nějak předat buď tam nebo tam. Jak jsi zvládala vlastně tu první přípravu? Těžce. Já jsem chodila do práce cca 30-35 hodin týdně a do toho ještě ta příprava. Samozřejmě přítel, druhá práce, no měla jsem toho nad hlavu. Takže unavená, spáne 6 hodin denně. Samozřejmě vím, že takhle by to být nemělo, ale přežila jsem to, no. Od září samozřejmě škola a vypadala jsem jak smrtka. Takže vlastně do toho října, kdy byly ty závody, tak si docela trpěla ty poslední dva měsíce, ne? Měsíc určitě. Já. To musím říct, na těch 6 hodin to není moc určitě dobrý, ale chápu to, že když to chce člověk skloubit se všem i s rodinou, přítelem a školou a tuhletím, tak se nic asi nedá udělat, když chce i zkusit ty závody. Vlastně, když jsme se bavili, tak si říkala, že jsi závodila ve federaci ICN? ICN. ICN? Tak pardon, ICN. A to je vlastně naturální federace? Ano. A když jsi šla na ty závody na podzim, kolika ta jsi vůbec byla? Nebo jak to dopadlo? No, samozřejmě závodila jsem teda ve třech kategoriích, bikiny jako v ženách, v juniorech a úplně v začátečnících, kdy teda v jedné kategorii bylo cca 6 až 7 závodnic. V ženách jsem byla třetí, v juniorech druhá a čtvrtá v začátečnících. Popravdě to bylo nad moje očekávání, ale myslím si, že výhoda toho byla, že jsem měla docela dobrý záda oproti třeba nějakým těm vysokým hubeným holkám, co neměli nic. Jasně, takže tam máš takový to, co by bikina měla mít, prostě to Včko a decentně ty ramena. Ano. Teďko už jsi vlastně v dietě a jak se vlastně cítíš v téhle dietě od té poslední? No, jelikož mám teďka úplně jinak stanovený sacharidy a tuky, tak jsem popravdě více unavená, protože zase ty tuky nemám zase tak vysoký, ale mám je dost vysoký, abych pořád jedla tak nějak zdravě. Jinak samozřejmě jsem více unavená, taky toho mám víc. Jako v práci a ve škole. Takže uvidíme třeba za měsíc, kam se posunu. Jasně, takže se pocítíš na tom vlastně hůř než minulý rok. Ano, určitě. To bylo taky klidnější. Teď už i víš, do čeho jdeš, takže i co tomu musíš... Vím, co musím... Očekávat. Očekávat, jasný, tak jo. Pociťuješ od posledních těch závodů na sobě nějakou změnu? Nějakou, jak se mu říká, lepší formu, progres?
Já jsem mnohem víc nervóznější, už jenom to, že si prostě myslím, že nestihnu zhubnout. No, ale uvidíme samozřejmě, jak to bude vypadat. Jasný, nemůžu tak teďka nic říct. To hubnutí to má hlavně tvůj trenér jakoby pod palíčkem, pod palcem, jak to řídí. Tak tohle už by si úplně být nervózní neměla, ale spíš jako, jestli si cítíš, že za ten rok, co jsi nezávodila, nebo co jdeš pro roku, jestli si tam něco nahnala, jestli se něco zlepšilo, jestli cítíš, že si něčem... Svalů mám o hodně víc teda. Jasně. Zlepšily se mi záda, ramena. Takže nějaký ten... na tom bude zadek. Jasný. Takže nějaký ten posun svalovej tam určitě, vidíš. To zlepšení. Tak to ti přeju a doufám, že teďka ti ty závody dopadnou líp než minulý rok a třeba uloviči medaily. Děkuji. Což vlastně minulý rok jsi měla medaily. Dva poháry, ne medaily. Dva poháry a vlastně třetí to ti utoklo jenom o místo. Ten začátečník. A to už vlastně letos mít nebudeš, protože už jsi zkušený. Nejsem začátečník, bohužel. Už nejsi začátečník, už jsi, jak bych to popsal. To už tady, pokročila. Se, pokročila, přesně tak. Tak to by bylo pro zatím všechno, my se přesuneme na to cvičení. Těšíš se? Já jo. Já taky, vlastně to jsem vám ještě neřekl. Jdu si zkusit poprvé ve svém životě bikini trénink s bikini pauzama a stylem, tak uvidíme, jak mi to půjde. Tady Denča mi to povede, tak uvidíme, jak to půjde a na závěr bude čekat takový překvapení. Nebudu to ještě říkat, ale uvidíme, jestli se do toho bude cítit i Denča, já po tréninku. A si myslím, že Denča jo, ale já ještě uvidíme. Tak si to necháme na potom, tak mi den cvičit. Jdem na to. I lost my best friend to 23. She left her body in Harvard. Neru, už soustředím se na bikini trénink. Tak co? Den. Počkej jednou, mi řekneš Denčo. Zkoušela jsi někdy nějaký maximální před bikinima, nějaký maximální požadavek na dřep, mrtvý tah, bench, něco jakýho? Na mrtvolu si... mám stovku. Co? Na mrtvolu mám stovku. To jsem nečekal. Na dřep 70. A sumo nebo normální? Sumo. Tak to už z toho jdu na jenom na Opakování 6 až 8 krát v té sérii, to je tempo. Znamená to 2 vteřiny jedeš, no. If I fall, break my bones, I will scream even louder. Tak jo, tak už chápu, proč to bude hodinový trénink. To tempo bude vražebný. No tohle se netěším. My best friend to 23. She left her body in Harvard above me. Dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out. Dneska jsme vlastně začali jednoručkama v kleče, tím, že jsme měli nohu nahoře. Snažili jsme se to 2 sekundy tahat nahoru, 2 sekundy tahat dolů, s tím, že nahoře byla ještě menší kontrakce chvilku. Plný rozsah dolů, že jsme uvolnili a rameno, pak jsme se to snažili co nejvíce mačknout, takže co největší rozsah. Tuhle toho cviku jsme měli 4 série. Já jsem šel každou nahoru, myslím, že jsem měl 12,5, 17,5, 22,5 a 25. Já jsem měla po 8, potom 10 a 12,5 na poslední 2 série.
Já jsem vlastně jel všechny 12 opakování. Myslím, jo, určitě jsem jel všechny 12 tohle a ty? Nevíš? Po 8. Po 8 všechny. Takže to bylo první cyklu, druhý. Chtěl bys si sednout trošku dopředu a trošku se zaklonit? Ne. Hlavně to ne. Druhý cmik jsme vlastně měli stahování horní kladky, kdy také jsme jeli 2 sekundy dolů, 2 sekundy nahoru. Kdy jsme... Já jsem teda chvíli podržela dole, tak aby zase jsme ty záda víc procítili. Přesně tak, takže jsme měli chvilku v kontrakci, pouštěli jsme 2 sekundy jsme se toho, mě to teda tuto, ta část úplně nešla, aby jsme tu horní kladku, to, tam dolů jsem vlastně jel rychlejš a nahoru jsem jezdil pomalej, že z začátku první dvě, tři série. A pak už jsem se to tak naučil, že už jsem to jezdil, i když jsem nemusel. Takže tam jsme jeli asi taky 4 série, určitě jsme tam měli 4 série, já jsem tam měl asi... 4 série, určitě, nebo 2. Já jsem tam měl asi 12 až 8 opakování. Vlastně já jsem tam měl 30, 35, 40 a 45. A ty? 25 nebo 30. Já jsem se seknul v tom, jestli mám jezdit k sobě pomalejš, od sebe rychlejš. 2 sekundy dolů a dvě sekundy nahoru. To jsem nejel ze začátku. Což je úplně stejný čas jako dolů, tak nahoru. No, jo. To jsem nejel. No, ty jsi jel. Jako to ještě jde těch 90 sekund, ale pak když mám mezi tyhle ramenama 60 a jedu jenom tuto, 60. A... To jsme si měli dát, to bych měl ramena v bikiním ohni. No, slečna má tady lepší techniku nebo provedení práce líp než já, ona je na to zvyklá. Já jsem taková zmatená včelka. Jak tady u toho slečna vypadá vážně. Jak to provádí v dokonalém tempu. Jo, nerozesmí, jo. Teď budu vypadat blbě, když si dám 35. Abych pochopil tu systematiku. Takže k sobě. Raz. 2 sekundy. 2. Jo, to už mám být tady. Ano. A raz. 2. Nahoře. Raz. 2. Ty vole, jak u tabule. Raz. 2. Nahoře. To je perfektní dohled. Ten nerko, pokračujem. Raz, 2. Já jsem se ztratil teď. Dělej. 3. Pomalejš. 4. Klik. Raz, dva. Já nemám v rukách ty dva jako ty, protože to je... Já tak. Si myslím, že tam 0,5 sekundy mám jinde a 0,5 sekundy taky jinde, že lítám od 1,5 do... To nebude jednička. 3,5. To nebude jednička, to bude 5. Paní chvilka. No, super. Vorně. Bude ze mě bikina, super. Budu mít super Včko. Já chci Včko. Pojď dolo. Pomalej. Raz, dva, raz, dva. Se budu klepat, jo, paní učelko? Ano. Nebude to vadit? Můžu to jet s cheatingem, s rukou, nohou ve vzduchu? Klidně s nohou ve vzduchu. Jo. Klidně si jdej za hlavu. Klidně si můžu dát hlavu z okýnka. Klidně můžeš dát z hlavu. Ale technicky správně. Jsi bikina, ne? Tak to by si měla veslovat do záru ten. Jakože bych přitom dělala to tam? Přesně tak. Tvarovat do toho své pozadí. Ne, abyste si mysleli, že jezdíme furt stejný cviky ve videích, furt stejný jedny a ty samý cviky, protože teďka jedu podle ní trénink a ona to má v plánu, tak to musíme jet. Pullover s kladkou, neboli... Stahování horní kladky s nataženýma rukama. Přesně tak, ale jsme to měli i česky. Jeli jsme tak 4 série, snažili... Po 15. Přesně tak, po 15 opakování. Kdy na rychlosti samozřejmě nezáleželo.
Změna rychlosti nezažilo a snažili jsme se dávat 15 opakování. 15? 15, tak pardon, 15 opakování. Já mám takový pocit, že jsem ty první tři jel to a pak jsem si tam, první sérii jsem měl z 30, pak asi 35, 40 a tu poslední jsem měl 45. A vlastně tu čtvrtou sérii, tam jsme ještě jeli takovou výjimečnou situaci, že jsme tam měli 10 opakování, 15 sekund pauza, pak 8 opakování, 10 sekund pauza, pak 6 opakování a konec. A 2 sekundy nahoru. Aha, ale 15 opakování. Ano. To jsem posral. Dostanu rákusku po vyučování, prosím, nebijte mě. Fajn, dělá. Raz. Dva. Tři. Čtyři, můžu, že jo? Jsem rád. Pět. The warmth inside me kept me afloat. Felt like heaven that found my bones. Gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Ramena? My jsme dali pouze zadní ramena po čtyřech sériích. Po 12 opakování. Break my bones, I will scream. Já jdu stejný váhy jako ona. Tyhle, doufám, že budu mít taky třetí místo. Já budu mít poslední, před mým štěstí. Správný postoj, všechno? Můžu. I lost my best friend to 23. I heard the heavens crying above me. They gained an angel, I lost a friend. I felt like dying again and again. I went through hell instead of death, but I keep fighting with each living breath. I saw no way out from where I stood. Felt like the fire above me fell. Jsem říkal, že si dáme něco netradičního, co jsme ještě ve videu neměli. Zkusíme si tady s Dančou zapózovat. Máme po tréninku a po pozinku. Tak jak se cítíš po mém bikini tréninku? Byla to pro mě změna. Takovýhle styl jsem vlastně, se dá říct, že ještě nejel. Nějaký ty jako pauzy tam dávám, nebo tu negativní fázi, že jdu pomalu, tak je to počítám, ale moc nejezdím, i když to tahám k sobě, jako na ty 2 sekundy. 4 série jezdím občas, fakt jenom občas. Spíš kolikrát tam dávám, když mám nějaký pumpovací cvik, 5 série, že jdu pyramidu, 2 nahoru, třetí se zastavím a pak 2 dolů. Tak tohle to většinou jezdím ty 4 nahoru, nebo ty 4 stejný to moc nejezdím. Takže to pro mě byla změna, cítím to, cítím záda, decentně i ramena, i biceps, i předloktí, tam už jsem vlastně potom u těch činek nemohl udržet tu činku v ruce, že mi klouzaly prsty, tak jsem musel dát 7 a 7 na to opakování. A jinak se mi to určitě líbilo. Třeba příště dáme podle mě trénink, až budu mít Danča po závodech. Určitě, kdybyste chtěli odkaz na Danči Instagram, najdete tady dole, plně dole, v tom, v popisku videa. A těším se u vás u dalšího videa. Ahoj! Ahoj!